Vítejte u 7. dílu Hrajeme na tabletu, kde si ukazujeme zajímavé hry na mobily a tablety. Dnes se podíváme na hru Move the Walls, pokračovat budeme hrou Dashi Panda, no a zakončíme to ketchupem a to hrou Jelly Jump. Nicméně Hrajeme na tabletu právě začíná. Jako první hru tu dnes máme hru Move the Walls od Brevetop Games. A o co se v této hře jedná? Jak už název napovídá, budou tam nejspíše nějaké plošiny. A je to pravda, jsou nýbrž v každém kole. Kol je tu zhruba 10 a tou rychlostí, jakou to běží, dokážete hru v klidu zahrát i za jedno dopoledne, chtěl jsem říct odehrát. No a o co se v této hře jedná? My si například můžeme ukázat úplně první kolo. Prostě vždy plošinu nad vámi musíte odhrnout, abyste do ní nenabourali. Pohybujete se vždy na jedné dráze, takže nemusíte ani uhybovat. Stačí jen plošiny, které jsou nad vámi, odhrnovat. Po cestě sbíráte mince, za které si potom otevíráte další levely. No a to je celá podstata této hry. Akorát průběhem a délkou kola se vám to prakticky trošku zrychlí, takže musíte rychleji odhrnovat ty dané plošiny. A my si ukážeme ještě jedno kolo pro ukázku. Například to poslední. Skoro. Zde vidíte, že máme zase nějaký trojúhelník a prostředí jináčí, což je v každém kole. Jiný prostředek a jiné prostředí. Musím říct, co je velice povedené, tak hudba hry, ta se mi doopravdy velice líbí. No a to by bylo k této hře všechno. Hra je zatím dostupná pouze na iOS. Jako druhou hru tu máme hru opět od Absolute Games, a to hru nazývající se Dashi Panda. No a tato hra nemá taky moc velký smysl, ani tu nezbíráte mince jako v předešlé hře, ale snažíte se akorát dostat co nejdále. No a o co se tedy jedná? Chtíte taková tu Kung Fu Panda, no a ta se musí dostat pro svou rýži přes tyto nepřekážky. Co se zdá jednoduché, ale z začátku se mi to zdálo, že to tak jednoduché není. Prostředí je pořád stejné a nacházíte se někde asi v Číně. Prakticky váš cíl dostat se vždy pro rýži, nic jiného. Jak vidíte, tady ještě jsou jiné překážky, takže nesmí vám ta kulička spadnout na hlavu. No jo, hra je free to play, takže vám to občas nepříjemný, akorát nějaká ta reklama. No a to by bylo prakticky k této hře jedno. Jo, ještě nahoře v prostředku se vám ukazuje aktuální skóre, takže k tomu ještě získat co nejvyšší skóre, no takže nemusíte jít jenom po rýži, ale prakticky rýže rovná se skóre, takže to je prakticky v jednom. Toho asi volalo. Hra je zatím dostupná pouze na iOS. No a hrou dnes poslední a tou finální bude opět ketchup. A to hra Jumping Fish, která se opravdu povedla. No my jsme v menu, takže si ukážeme základní věci o této hře. Nahoře vpravo vidíte vaše skóre. Tady dole máte vlastně čtveřici tlačítek, no ale nás bude zajímat pouze to hlavní, a to je tlačítko s rybou. Nejbrž tu máte na výběr hodně, ale musím říct doopravdy hodně ryb. Dá se to počtu přirovnávat možná prvopočátkům hry Crossy Root, kdy tam byly vlastně úplně ty základní zvířata. Akorát zde máte prakticky všechno, jenom co plave. Součástí jsou i rybáři. No, asi se tomu tak dá nazývat. No a my si ukážeme tedy hru. Vždy si vyberete nějakou rybu, no a jdete do moře, které se vždy barva moře a prostředí se vždy mění, což je od ketchupu, není žádnou novinkou. No a váš úkol je vždy nenarazit do míny, nýbrž. Pokud do ní narazíte, tak zemřete. Skóre získáváte za to,
přes kolika mín se dostanete, takže víc mín, víc skóre. A po cestě také sbíráte mince a pokud nasbíráte 100 mincí, nebo se vám podaří získat free gift, tak získáváte novou rybu. No a vidíte, že někdy do té miny doopravdy narazíte jen krajem, no což je poměrně nepříjemné. A to hra se mi líbí, hlavně barvami a prostředím, které je doopravdy povedené. Jen ty miny se mi zdají, že jsou hodně blízko. Zde ještě můžete sledovat krátké video, jaké u free to play s Vikem, za které získáte po jeho zhlédnutí taky nějaké mince, ale to mi necháme na příště. My si můžeme ukázat například ještě takovéhoto Manly žraloka, který už to má těžší. No, musíte se nejdříve snažit. Nejbrž je trošku větší, takže do té miny narazí poměrně jednoduše. Hra je free to play, což od Ketchupu není žádnou novinkou. No takže občas nějaká ta reklama vám to trošku překazí. No a to by bylo k této hře všechno. Prostě povedená hříčka, opět od Ketchup, který má doopravdy hry velice, ale velice dobré. No, už to nemuselo zase být. Hra je dostupná jak na Android, tak i iOS.